Podíváme se do Ejpovického tunelu. My doufáme, že ty porodní bolesti, které ten projekt měl, vykoupí ten užitek. Pokřtíme jménem Alfa Plecháče. To je taková Alfa Romeo mezi těmato lokomotivama. A nahlédneme pod ruce železničním kuchařům. A přilijeme přes maso. Jen největší fajnšmekři poznávají podle tohoto dvojkolí, že další díl Pozor vlak začínáme v dílnách pro opravy vozidel v Nymburku, že Juro? Přesně tak a jsme tady, protože tu mají jednu libovou záležitost, ale libovou, kterou vám chceme představit. Máme pro vás pár indicí, byly vyrobeny pouze 2 prototypy. A to v roce 1974 a 1975, tedy v době, kdy Lucie ještě nebyla na světě. A když Jirovi byly 4 roky, což on si samozřejmě nepamatuje, tato lokomotiva vytvořila doposud nepřekonaný rychlostní rekord v hodnotě 176 km v hodině. A toto velké světlo uprostřed dalo tomuto hnacímu vozidlu přezdívku Kyklop. A teď je řadě diváků jasné, že onou libovou záležitostí je toto zcela zrenovované vozidlo řady 759. Pojďme se tedy na ní podívat. Kyklop, lidově zvaná motorová lokomotiva podle svého čelního reflektoru, je vlastně motorová lokomotiva, která byla vyrobena v tehdejší ČKD lokomotivce v Praze v počtu 2 kusů. Byla vyrobena jako prototyp motorové lokomotivy pro konstrukční rychlost 140 km v hodině. Můžeme jenom spekulovat, proč nedošlo k té výrobě sériové tehdy. Domníváme se, že za prvé ČKD lokomotivka v té době byla zainteresovaná výrobou jiných strojů, zejména na vývoz do východní Evropy, do zemí bývalého Sovětského svazu. A zároveň koncepce na tehdejším ČSD v motorové dopravě byla držet si konstrukční rychlost 100 km v hodině. Z toho vlastně vznikly potom legendární brailovci a začali se vyrábět brailovci. Jsme se tedy rozhodli, že tu poslední lokomotivu, která zůstala s číslem 2, bohužel ten první prototyp se nedochoval, že tuto lokomotivu uvedeme do provozního stavu, opět s rychlostí 140 km v hodině a hlavně s využitím tzv. Elektrodynamické brzdy a budeme ji používat k brzdícím testům na našem zkušebním okruhu. V roce 2012 nějakým způsobem jsme začali řešit, jak vůbec vozidlo zprovoznit, takže samozřejmě pro počátek bylo to, že jsme se vlastně rozhodli, že nebudeme zachraňovat stávající elektroniku, která na vozidle byla neúplná, samozřejmě poplatná době, to znamená 70. letům, a rozhodli jsme se vydat cestou, že vlastně vozidlo budeme kompletně modernizovat. Ta rekonstrukce vozidla, dala by se říct, že se dá rozdělit do 2 nebo 3 částí. Ta první část jako taková, samozřejmě uvedení do původního stavu po výrobě, maximum využití stejných prvků, aby byl zachovaný ráz vozidla, aby byla zachovaná historická hodnota vozidla, protože, jak víme, vozidlo je, myslím, že historická památka. Co se týká toho druhého, tak samozřejmě byla snaha co nejvíc problémů a bolístek, který to vozidlo mělo v zkušebním provozu, odstranit. To znamená, podařilo se nám zjistit výstupy z doby, kdy se vozidlo jako takový schvalovalo, kde byla kompletní zpráva, která řešila veškeré závady na vozidle, které na vozidle v provozu vznikly v rámci zkoušek. A na každou tu věc, která tam byla, jsme samozřejmě hledali nějaký lék, to znamená řešení, který by ten problém, který to vozidlo mělo, vyřešilo. A pak tam byla třetí fáze, ta fáze modernizační, která na vozidlo vlastně přinesla nový prvky. To znamená moderní tisícově řízený počítačový řídící systém od firmy MSV, který vlastně jako srdce toho vozidla. A samozřejmě zásadní věc je kompletně vlastně předělaná dynamická brzda. Původní
verze byla, že dojde jenom k repasi toho původního motoru, ale nakonec se ukázalo, že právě s ohledem na hraní díly a tu celkovou zastaralost bude výhodnější, když dosadíme motor unifikovaný, který se používá běžně do brailovců s trošku zesíleným výkonem, takže je tam vlastně klasický motor s vrtáním válců 230 mm. To vozidlo vlastně, i když nebylo vyráběné v sérii, tak vlastně přispělo k tomu, že se na tehdejší ČSD začaly používat další prvky, které se právě na tomto vozidle zkoušelo. Ať už to byla začínající regulace rychlosti automatická, která zde byla vlastně jako od počátku zkoušená, tenkrát VUŽ, který vlastně dokonce vyvíjelo. Ať to bylo vlastně vlakové topení, které se potom převedlo na řadu 754 dneska. Jak jsem říkal, konstrukční rychlost byla 140 km/h, nicméně v té době zkoušek a v té plné síle té lokomotivy vlastně se vyzkoušela i maximální dosažená rychlost a tím pádem padl vlastně rychlostní rekord motorové lokomotivy u nás v tehdejší době, kdy dosáhla rychlosti 176 km/h. Tento rychlostní rekord vlastně od té doby v motorové trakci nebyl překonán. Nebyl překonán. Podívejme se krátce do světa železnice. Ministerstvo dopravy otevírá trh dotované železniční dopravy. Vypsalo první ze série odkládaných tendrů. Jde o motorovou relaci na trati Plzeň-Most. Zájemci mají na podání nabídek 7 měsíců a vítěz získá smlouvu na 15 let s tím, že jezdit začne od prosince 2016. Odhadovaná hodnota zakázky je 700 milionů korun plus 200 milionů tržby od cestujících. Následovat by měly další soutěže o celkem 5 rychlíkových linek. Největší boj se očekává o balík vlaků Praha-Ústí nad Labem-Děčín a Praha-Ústí nad Labem-Chomutov-Cheb. O obrovském štěstí v neštěstí mohou hovořit cestující a strojvedoucí motorového vlaku, kteří v lednu vjeli mezi Poniklou a Hrabačovem na Semilsku do skalního sesuvu. Ten byl 30 metrů dlouhý a 3 metry vysoký. Z 10 cestujících bylo zraněno 9 a strojvedoucí utrpěl středně těžké zranění, se kterým byl letecky přepraven do nemocnice. Škoda na vlaku byla vyčíslena na 1,5 milionu korun. Provoz zde byl po týdnu obnoven s tím, že nebezpečí zde už nehrozí. Nicméně bude potřeba v létě v tomto místě skálu preventivně zajistit. A na závěr jedna dobrá zpráva. Začala dlouho plánovaná oprava střechy pražského hlavního nádraží, což také znamená, že začala jedna z nejdelších výluk. Následující 2 roky pojedou některé vlaky přes Masarykovo nádraží. Za tu dobu dělníci vymění všechny skleněné tabule, ocelové části dostanou nový nátěr a Správa železniční dopravní cesty nechá vyměnit stávající elektrické troleje. To vše bude stát celkem 0,5 miliardy korun. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. To je pokropení svěcenou vodou. Je to už prastará tradice, že každé důlní dílo je před zahájením ražby vysvěceno, je vyprošena boží ochrana a požehnání a současně je uložena u každého podobného tunelu vysvěcená soška svaté Barbory, patronky všech horníků. U Ejpovického tunelu, který je součástí modernizace trati Plzeň-Rokycany, se na to samozřejmě nesmělo zapomenout. V českých reálích jde totiž o unikátní stavbu. A výsledkem tohoto díla bude nejdelší tunel v České republice, který bude měřit 4150 metrů. Jenom o náročnosti toho díla svědčí i ten fakt, že vlastně polovina celé ceny rekonstrukce trati Plzeň-Rokycany padne právě na tento tunel a my doufáme, že ty porodní bolesti, které ten projekt měl, vykoupí ten užitek, který bude, až bude uveden do provozu a bude sloužit lidem
téměř o 6 kilometrů zkrátí tu původní trať a konečně by se cestující měli mezi Plzní a Prahou dostat pod hodinu cestovního času. To ale hovoříme o roku 2017, kdy bude celá trať zmodernizována a hlavně budou vyraženy 2 tubusy nového železničního tunelu. A právě ten nás hodně zajímá. Podíváme se, jak se takový tunel razí a také vás provedeme útrobami razícího stroje TBM s výrobním číslem S799. Podobnou technologiu jsme používali při výstavbě 5. úseku metra A v Prahe, kde boli samozrejme tie TBM alebo tie stroje 2 a boli menšie, to znamená priemer hlavy bol zhruba 6 metrov, zatiaľ čo tu máme skoro 10 metrov. Tá odlišnosť troška tej technológie tu je ešte oproti metru tá, že v metre boli použité výlučne zeminové štíty, kdežto tu máme tzv. Konvertibilný stroj, to znamená, on dokáže raziť v režime zeminovom a taktiež v režime skalných alebo poloskalných hornin. Dáme si trochu čísel. Razící štít má délku 114 metrů, váží 1800 tun, jeho hlava se otáčí maximálně rychlostí 4,5 otáčky za minutu a za den je štít schopen vyrazit až 15 metrů. Celkovo na stavbe bude ten stroj alebo celú tú stavbu realizovať 120 dělníkov a zhruba 26 technikov. S tým, že robíme nepretržite, to znamená v 12-hodinových smenách a keď si to podelíte tých 120 delené 4, tak vám vyjde počet ľudí na jednu smenu. Jak ale razící štít vlastně pracuje? TBM nejprve vyrazí 2 metry zeminy, zastaví se a pod obálkou štítu smontuje prstenec 2 metry širokého definitivního ostění, který umístí do čerstvě vyraženého úseku. Jakmile je okruží o vnitřním průměru 8,7 metrů a vážící 60 tun hotové, pokračuje štít stejným způsobem vpřed. Odtěženou horninu, které bude přes 600 000 metrů krychlových, vyvážejí na povrch pásové dopravníky, jež budou v závěrečné fázi měřit téměř 5 kilometrů. Čo sa týka tej geológie, tak v podstate tá trasa tunela je rozdelená na 2 odlišné geologické typy. Je to dané tým, že v podstate sú to 2 rôzne kopce alebo vrchy. Prvý sa volá Homolka, je to zhruba 2/3 dĺžky toho tunelu a tam sa nachádzajú bridlice. A v tom druhom vrchu, ktorý sa volá Chlum, tak tam sú tvrdé spility, čiže skalné horniny. Samozrejme po tej trase sú indikované nejaké poruchy geologické, ale všetko nám ukáže až tá samotná realizácia. Nezbývá než popřát co nejméně problémů a maximálně ochranu svaté Barbory, abychom se v roce 2017 mohli přijet podívat s pořadem Pozor vlak, jak se vlaky prohání tunelem rychlostí až 160 km za hodinu. I když ve výhledu je rychlost až 200 km za hodinu. Trať jako taková totiž na tuto rychlost bude uspůsobena. Tentokrát do rubriky 2+30 přijal pozvání Tomáš Johánek, zkušený novinář zabývající se železnicí, jehož články najdeme v řadě zvučných železničních periodik. Co si o české železnici myslí člověk, který o ní denně píše? Začněme tím, co Tomáše těší na české železnici. Líbí se mi to, že se železnice v poslední době výrazně modernizuje, přibývají nová vozidla nebo alespoň modernizovaná vozidla, otevírají se nové zastávky, zvyšuje se cestovní rychlost, zvyšuje se komfort cestování a ty vlaky opravdu připomínají 21. století a ne 19. A teď negativní stránky české železnice pohledem žurnalisty. Netěší mě to, že strašně dlouho trvá příprava staveb na železnici, 20 let se mluví o rychlodráze na letiště, není tam ani kopnuto a dlouho ještě nebude. Možná stejnou dobu se mluví o rekonstrukci nebo výstavbě nového nádraží v Brně, ani tam jsme se zatím nikam nepohnuli. Velice mě mrzí, že došlo k rozdělení v objednávání vlaků mezi ministerstvem dopravy, respektive státem a kraji, protože požadavky kraje, zejména kraje, se mění podle toho, jak dopadnou krajské volby a ta železnice tím neustále trpí. A jako vždy v této rubrice i tentokrát máme na závěr pro našeho hosta přesně 30 sekund. Jaké téma zvolí Tomáš Johánek? Mrzí mě, že stále nejsou rovnocenné podmínky pro železniční a pro silniční dopravu, že se stále mluví o tom, jak by se mělo přesunovat zboží na železnici a ve skutečnosti se proto vůbec nic nedělá. Zatímco železnice vlastně platí za každý kilometr, železniční dopravce platí za každý kilometr, autobus neplatí v regionech vůbec. A pak je jasné, proč vlastně autobusová doprava dostává od krajů přednost.
Jízda vlakem to už není jen vlastní cestování, ale při delších trasách je potřeba se o cestující postarat i po stránce kvalitního jídla. A není to tak jednoduché, jak by se mohlo na první pohled zdát. Například poslední nabídku ve vlacích Českých drah navrhli špičkoví šéfkuchaři Československého svazu kuchařů tak, aby jídla byla lehká, racionální s důrazem na zdravou a nízkokalorickou stravu. Lidi prostě dneska už chtějí mít prostě ty pokrmy prostě čerství, chtějí je mít sezónní a víc prostě dbají na to, jak se stravujou, což se snažíme nějakým způsobem v naší práci reflektovat. Pojďme se podívat na cestu jídla od uvaření až po vlastní konzumaci. Vše začíná v této pražské kuchyni JLV, kde se vše uvaří podle pečlivě sestaveného receptu. Když se jídlo naporcuje, následuje jeho zabalení a rychlé schlazení a pak distribuce do restauračních vozů. Když má cestující hlad, stačí jídlo zregenerovat. Tam, kde nám to technologie umožňuje, tak používáme samozřejmě ty nejmodernější technologie, což jsou v současné době konvektomaty, někde je to kombinace horký vzduch, mikrovlnka, někde prostě jsou dostupné pouze mikrovlnné trouby, to znamená, musíme používat je. Snažíme se samozřejmě ve spolupráci s Českýma drahama ty vozy neustále technologicky rozvíjet a inovovat. O plné a spokojené žaludky se na Českých drahách stará armáda 240 lidí a ti všichni se musí naučit každou novou sezónní nabídku naservírovat na jedničku s hvězdičkou. A právě proto vzniklo unikátní tréninkové centrum. To tréninkové centrum je vlastně co nejvíc přizpůsobeno podobě přímo ve vlacích, tak jak to vypadá ve vlacích, tak abychom maximálně byli schopni proškolit ten personál a pak už ho nic nemohlo zaskočit přímo za provozu. A jak takové školení probíhá? Pojďme se podívat pod ruky Davida Lukáše, který nám nachystá hovězí loupanou plez na houbách s krupicovým knedlíkem a špenátem. Před samotnou regenerací tohoto jídla si vyndáme z balíčku krupicový nok a rozkrojíme na 4 stejné části. Rozkrojený 4 kousky knedlíku a monoku vrátíme zpátky do krabičky a propíchneme část s omáčkou. Dáme do mikrovlnné trouby, kde regenerujeme po dobu 2,5 minut. Pokud máme zregenerovaný, tak na připravený talíř si vyndáme krupicové noky, z omáčky vyjmeme maso a omáčku před přelitím promícháme. Mohla vytvořit hrudky a přelijeme přes maso. Loupanou plec nakonec ochutnal kameraman Petr, z jehož výrazu jasné, zda chutnalo. Lucie, ta vyzkoušela dýňovou polévku. Výborný, děkuju. A Jura, pečená husí prsa. To šťavnatý, rozumíš? No, jako vypadá to. Hádejte, které jídlo je ale největším hitem ve vlacích. Jednou z nejprodávanějších položek na našem jídelním lístku je svíčková. Tak až příště pojedete vlakem, přejeme dobrou chuť. Upozorňujeme cestující, že zastávky Bohřílec a Valnice tento vlak projíždí. Osobní vlak 23 extrémně společnosti České dráhy rušky zastávky. Tak já tě taky křtím. Čau. Sledujete záběry ze křtu znovu narozené lokomotivy 242 558 5, na které byste po hlavní opravě nepoznali, že už má 33 let a přesto bude sloužit tvrdou službu u Lokotrainu. Proč se jmenuje Alfa? Bylo to složený ze 2 částí. Ta první část, která vznikla, to vzniklo přímo v CZ Loku, kde já jsem chodil pravidelně se dívat, jak se vyvíjí ta lokomotiva. Přišel jsem na lakovnu a říkal jsem, s tímto jste se ještě nesetkali. A oni odpovídali, ano, s tím ne, to, co my tady lakujeme, tak to je taková Alfa Romeo mezi těmato lokomotivama. Takže dostala jméno Alfa, to byl takový ten první krok, takže Alfa Romeo, to nemůžeme říkat. A další věc je v tom, že musíme začít písmenkem A. Životopis lokomotiv řady 242 je velmi bouřlivý. Mezi lety 1971 až 1984 bylo v plzeňské Škodovce vyrobeno celkem 86 lokomotiv pro tehdejší československé dráhy a 205 strojů řad 43, 44 a 45 pro bulharskou železnici. Právě odtud si Lokotrain svého plecháče, jak se tomuto typu lokomotiv přezdívá, dovezl. Jde o 4nápravovou elektrickou lokomotivu dosahující rychlosti až 120 km za hodinu, určenou pro provoz na tratích se střídavou napájecí soustavou 25 kV, 50 Hz. Všichni dopravci v České republice
jdou po stejnosměrných lokomotivách, jenom my jsme se otočili a šli jsme do střídavé lokomotivy. A to z toho důvodu, aby jsme využili právě tu druhou část, kde ta střídavá trakce je a kde se dá jezdit. Tím, kdo měl jako první možnost s Alfou jezdit, byla strojvedoucí Andrea Matějíčková, která miluje takzvaně analogové stroje, tedy i tohoto plecháče. Tak stroje jsou to spolehlivé, jsou to původní stroje, vlastně mechanika, neboli tomu taky někteří říkají slangově klapačka, že líbí se mi, má to tah, výkon i za horších podmínek vlastně, což v tomto ohledu teď jsou, jelikož je zima. A líbí se mi oprotivá těm moderním mašinám, protože jsou to jakoby pro mě živé stroje, tady v tomhle ohledu žádný software, žádný program. Než se ale Alfa mohla rozjet po kolejích, prošla takzvaně hlavní opravou, která trvala téměř 6 měsíců, včetně legislativou nařízených zkoušek. Jedná se o největší rozsah opravy, to znamená, lokomotiva je zdemontována do poslední součástky, do posledního šroubku. Lokomotiva má novou silnoproudou, slaboproudou kabeláž, má nový vlakový zabezpečovač, má nový elektronický rychloměr. K dnešnímu dni jezdí celkem 11 plecháčů ve službách různých českých a slovenských soukromých společností v různém technickém stavu. Protože ale Alfa prošla hlavní opravou, její životnost je prodloužena až do roku 2035. V dnešní zarážce vám ukážeme vrchol diletantství a absolutního pohrdání svým životem. K tomuto videu, které koluje na YouTube, nelze prakticky nic říci. Snad jen, že pokud někdo z vás něco podobně šíleného zkoušel, vypněte nás a už se na nás nedívejte. Vy totiž nepatříte do této skvělé rodiny příznivců železnice. Přátelé, a jsme v závěru dnešního vydání magazínu Pozorvlak. Co budeme dělat? Budeme rozdávat krásná USBčka. A minule jsme se vás ptali na to, ve kterých letech byla provedena výstavba odstavného nádraží Jih. Správná odpověď zněla od roku 1961 do roku 1999. Kolik přišlo z správných odpovědí? Přes 1000 správných odpovědí. A kdo byl vylosován a kdo získává USBčka? Opět taháček, takže získává USB Petr Och z Hrádku, Petr Adámek z Pleteného Újezdu a Lukáš Mata z Košic. A máme tady novou otázku a hrajeme o co? Hrajeme o tyto krásné USBčka. Tedy stejně jako minule a ptáme se vás na to, jaké bylo původní označení této lokomotivy řady 759. Správné odpovědi posílejte na pozorvalak@azd.cz do 15. března 2015. Těšíme se na vás a na viděnou. Jedem. Počkej, už se nemůžu držet. A našpaní. Že onou libovou záležitostí je do prčic. Je totálně zrenovovaný. Podívejme se krátce do světa železnice. Ministerstvo dopravy otevírá... Ještě jedeme na ostro, nebo už jedeme na ostro? No. Jak to bylo, promiň? Je největší fajšmekři. My jsme rádi začali, ale nejde nám to.